Ahojky, v dnešním videu vám ukážu, jak vypadá moje večerní rutina po příchodu z práce. Nejdříve si samozřejmě sundám oblečení zvenku. Potom jdu obvykle do ložnice, kde si sundám oblečení, které jsem měla v práci. No a obleču se samozřejmě do něčeho pohodlného. A ňufácký papučky nesmí chybět. Doma mám ráda vlasy v drdolu, protože mi aspoň pak nikde nepřekáží a je to pohodlné. Dál moje kroky směřují do kuchyně. Jako první zapnu konvici. Vezmu si můj oblíbený hrníček na čaj, který je tak akorát veliký a tenhle je z Nanunana. Použiju 2 lžičky cukru, dřív jsem teda dávala 3,5, ale už jsem to naštěstí omezila na 2. Vezmu si tenhle výborný čaj z Rossmana a zaliju zhruba tak do 3/4. A nechám lohovat. Potom si připravím něco k jídlu a já jsem se teď moc oblíbila tenhle celozrnný chleba z Alberta. Na tomhle se teďka ujíždím, použiju tavený sýr a avokádo. Avokádo mi dřív vůbec nechutnalo, ale teď jsem se hrozně oblíbila právě s kombinací s taveným sýrem, který je takový slanější a dodá tomu aspoň takovou lepší chuť. Čaj si pak dolívám studenou vodou, abych ho mohl hned pít. Kdo to tak taky dělá? Jdu teda zpátky do ložnice. A pustím si většinou nějaký seriál, který ten den zrovna běží. V pondělí to bylo zrovna Once Upon a Time, které jsem zrovna neviděla. Stáhnu seriál a titulky a můžu koukat. Když dokoukám všechny seriály, jdu teda opět do kuchyně a zase postavím vodu na čaj. Teda tentokrát na kafe. A vezmu si můj nejoblíbenější hrníček momentálně, tady tenhle ten z Pepka a tohle výborný kafe od Nescafe. Dám 2 lžičky a opět 2 lžičky cukru. Zaliju opět do 3/4. A doliju zbytek mlíka. Udělám si takový intimčo. A pustím televizi. Většinou koukám na ulici. I s Tomem, ale ten byl zrovna v práci. Zachumám si pod deku. Dám si třeba dobrý bramburky na chuť. A užívám klídku. Kafíčka. Když se k tomu zrovna dokopu, tak umývám nádobí, nesedím si rukavice, ale takhle ne. Takhle jo.
a omývám. Hotovo. No a jdeme do sprchy. Jako první si vyndám kontaktní čočky. A zaliju roztokem. Potom si teda rozpustím vlasy, protože si je budu umývat. Jako první si teda odlíčím obličej. K tomu použiju tady tenhle ten čistící gel od Garnier a tady tenhle ten silikonový nesmysl. Dál se teda umyju vlasy a jako první použiju teda šampon od Head & Shoulders. A opakuju dvakrát. Vyždím si vlasy a nanesu na ně masku od Bliskur. A zatím nechám působit. Mezitím teda si vezmu můj oblíbený sprcháč od Dermacolus společně s touhle houbičkou z Rasmena, to je superová. A drhneme. Dál si dočistím pleť tuhle micelární vodu od Mixy. A jako hydrataci použiju 3 pumpičky tohohle skvělýho krému od Dermacolu. Nezapomenu teda ani na rty. A pak si dám brýle, abych konečně něco viděla. Potom si jdu většinou namazat svačinu do práce. A tentokrát jsem zvolila jenom máslo a čínské zelí. Rychlovka. Zabalím a dám do lednice. Potom jde na řadu teda foukání vlasů. Někdy nechodím spát mokrou hlavu, ani si je nenechám schnout, ale prostě suším. Voila. Potom si udělám i dýmče teda i v ložnici. Zapálím si svíčky, a hlavně tady tuhletu aromalampu. A tenhle jahodový vosk s vůní zmrzliny je úplně úžasný. Zachumlám se do pelíšku. A moje závislost je momentálně sledování Gilmorek. Každý den koukám. Potom mám obvykle zase hlad. A tentokrát si dělám teda toustíky. Na který použiju tuhle tu jarní pomazánku s pažitkou, je tvarohová a mňam. Potom většinou třeba stříhám video, když nějaký zrovna mám natočený. U toho tak nějak ukusuju. A nebo sleduju videa. Když mám náladu a nejsem nějak moc unavená, tak ještě čtu třeba knížku, teďka momentálně mám rozečtenou tady tuhletu od Zoely, Girl Online.
Potom používám teda Biohar vždycky před spaním, protože přes noc aspoň pěkně působí. Nanáším ho teda na takový ty nejhorší místa, jako jsou kouty, pěšinka a hlavně vzadu na hlavě mi to tak nějak hodně padá a všechno masíruju teda do pokožky hlavy. A jdeme vyčistit zoubky. Nic zajímavého. No a před spaním si většinou natírám ruce, abych je měla ráno pěkně hleboučky. No, sundám už jenom brýle, zhasnu a dospát. Dobrou noc.